Čus hajzlové, já jsem Jax a vítám vás u dnešního videa. Dneska jsem tady s Klásovkou a s Anina jsem, to druhý, jak vybuchuje prostě, jak teďko to je se Sprite, nebo to se napem s Mirindou, musím takhle, ještě to hoď, no jasně, no to je byla krása. To je Spritka. To je celý život Spritky, no jo. Je to se takové do nosu. A já jsem Pozor. Nic se nestalo. Pozor, jsem například nic. Pozor, se ona říká právě vybuchla moje sestřička. Takže ani nás. Pojď. Ty jsi to urvala, no jasně, jako vždycky. Ano, mně se to špatně pije. A jak se to vůbec urve? Podrž. Nebo ty mi to podrž, já ti to urvu. Sledujeme paní při práci. Armáry. Ein Pesantfuk. Ať je tady Mirinda Fuk. Tak on se koukej na mě. Spadla. Tak to budeš pít i s kovem. Budeš pít i s plechem. No jasně. Tady tam je pouzdru Klásovky. To by se mi taky stalo málem. Zapij to. Vždycky, když vidíme nějaký nastartovaný auto a mají to někde, tak vždycky ho chcem ukrást. Víte, kde je ta moje tajná místnost? Tam se půjde. Ta klubovna. No, tam je jdeme. Já vás počkáte. A co taška? A to je moc. Klásovka to převezme, polož si sem Spritku, a ti to vezmu. Dobré. A to je moc prudký. Teď bude natáčet takovou Klásovka. Tak přece jenom je to moje kamera, je krása. Ale to je hodně prudký, to nezvládneme. Koukej. Já to nezvládnu s takovou. No a co, já to zvládnu i s taškou. Tady jsem